Oni to tam rozvalili. Pořádně umyli spodek. Jo, jsem se díval, ale jsme to docela rozvalili. To zastaví na ráno, No tak přátelé, zatím se brodíme teda. Zatím si to užíváme. Nevíme, kde přespíme. Hlavně nevíme, kde budeme spát, takže říkali jsme, že si rozděláme stan někde na nějakém poloučku, ale u řeky. Zkusíme nějakou rybačku. Ty máš pruty. Ne, na pytlačku. Tak zatím. Pozor, zatáčka. Jsme na kempovišti, Radka už tady bojuje se stanem. No a zjistili jsme, že je vlastně svátek a je tady asi dalších 856 lidí. Radu, chceš pomoct? Ne, Co? nemusíš. Tak já jdu na to. Tak přátelé, To je čuráku. nenafoukli se nám madrace. Je tady zima jak v Rýci. Jdeme udělat oheň. Jsme v takovém kempu, prý ráno bylo -4, tak doufám, že ne. Radu, co? No. Uděláme oheň, máme deky, máme všechno, jdeme na to. Děláme si vínko. Radu, a co teploučko ti je? Jo, už jo. To můžeš zavřít. Rádia koupila přímo svařáček hotovej. Glühwein. No a tady máme náš stan. Abyste viděli, jinak lidí tady je teda jak, no nebudu říkat jak. Tady stojíme s naším škorpíkem. Tady jedeme ohýnek. Konečně se nám to podařilo rozpálit. No a užíváme si. Je tady strašná zima. Strašná. Jdu zjistit, kolik je stupňů, přátelé. Je tam. Noční čurání. To je neuvěřitelná kusa. A to jsme v baráku. To si jde prachová bouda. Pěkný bouda. Jdeme spinkat. Přátelé, kamarádi. Zalezli jsme do stanu. Slyšíte ten zvuk? Tam někdo chrápe. Tam někdo strašně chrápe. Víš jo?
No, tak. Ráno vám řekneme, jaká je teplota okolní. Ale Radu, co ty máš? Máš ty? Já nevím. Ráno Co? ale bude mínus. Ráno prý má být -4. To dáme, to je příprava na to. Na turecký stan. Jo. Tak dobrou noc a zítra ahoj. Udych. Dobrý ráno. Dobré ránko. Tak jsme přežili noc. Byla docela zima v noci, co? Jako... Ale já myslím jako venku, že byla zima. Mrznuli nám v obličeje. No nic, tak stáváme, jdeme si udělat snídaníčku, zbalíme to a jedeme dál. Co? Děcka hrajou fotbal. A děláme zatěžkávací zkoušku stolečku. Musíme uvařit čaj, polívčičku, je toho dost. Jsem vlastně před pár dny přidělal. Nikdo mi nevěřil, ale drží to zatím. Náš stoleček drží, Radu, co? Jo. Všechno v autě to máme uklizený, hezky. A co pak se nám to tady vaří? To jste neviděla, Takže tady máme speciální párkovo-šunkovou směs. No to je krása, už se těším. Se těším na snídaničku, mňam. Ještě to trošku jsem si dostala. Ještě domů nejedeme a jdeme zkusit, tady odbočíme a jdeme zkusit takový jeden trečík, já tam skoro nejsem vidět. A Radka ho našla, prej je to docela masakr na auto, tak uvidíme. Co tam budeme krosit? Vodu, jo. Řeky. No, tak to jsem zvědavej.
Kudy to bereš tudy? Já myslím, že... Jo. No tak teď jedeme v řece. Budeme přátelé řeku. Pojď. Pojď, Karpíku. Musím držet. Musím držet. Počkej, já se tady otevřel kaflík. To hlavně je, prosím tebe. Pojď, pojď. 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 Tak jdeme na to. Teď jsme si hrábli. Takže valíme na zpátek do Sydney. Tak zatím ahoj a... 6. Co? No ne, to bylo na Bronty. Jo. Ráno. Čau, ahoj přátelé. Čau.